3, 2, 1. Jo, další díl Elvenaru od vašeho profesora Ankary, od Elfa z cechu Fey Retails Aliance, naší největší a taky z CZSK Wikipedie. V tímhletým speciálním díle o bomboncích, kde mám ale ještě jednu takovou bonusovou taktičku, jak už jste si někteří možná všimli. Tak, tenhle ten krásný díl je o bomboncích, tak hned se jim jdu věnovat se vším všudy. Je tady taková pěkná soutěž, kde musíte otvírat tady ty oranžové vlaječky, jednu po druhým, jak je tady k plus jedna, tady dokonce plus dva. A ty bombonky vám slouží k tomu, abyste vlastně mohli otvírat ty truhlíčky, v kterých jsou odměny a postupovali jste na vlaječkách dál. Dál je tady setová budova, hostina, což je skvělá věc, ale pak jsou tady ještě nějaký dvě tyhle budovky v bokem. Velmi moc dobrý pomocný. A ty nejspíš budou tady po té cestě možná na sbírání. Tak jo, tak jdu zrovna na to. Bombonky. Co tady mám za úkol? Přijmi 5 nabídek obchodu. No tak to budou skvělý, ale já si tady chci udělat takové místo. Už tu mám. Kde bude hezčí ta budova, aby zavazela míň. Asi tady, mám tady totiž takovou hezkou bombonkovou superbudovu, která samozřejmě nesmí chybět. Tady dokonce informace. Stanice události. Epická získatelná budova, hustá, vypadá moc hrubě. Otevřít okno s informacemi. Jo, to chce nějaký hezčí. Tak ji hned postavím. Páni, ta je velká. Ta se sem úplně hodí. Pojďte na to. Datiu semkaj. Do Zapadákova. Nebo sem nahoru. Tady bude asi mnohem hezčí. Mám tady kaj tu krásnou valentýnskou, ale ty, co hodí hlavně budova události. Páni, ta je drsná. Dám si ji fakt sem. Mezi tím, než se mi postaví, tak se můžete podívat k půjčíkům, že ty farmy vlastně fungují, a i když nemáte napojený ty půjčíkovské farmy. Je teda, že ty pole fungují, i když nemáte napojenou farmu semkaj. A funguje to tak, i kdybych si to dal třeba tady na druhou stranu někam úplně jinam, ale to bude víc vlastně v díle o půjčících, zpátky k tomuhle díli. Páni, je to zajímavá budova. Pokud budeš mít tuto budovu, získáš z každého balíku nalezeného na okrajích města jeden bonbon. Navíc efekt trvá po celou dobu události na 21 dní 23 hodin plus jeden přínos. O, podívejte, jak v ní valí nějaká magie. To možná až účinek vyprchne, tak se to zapne teprve. Protože mám tady taky budovu události, tuhletu. A ten účinek se prostě někdy zapíná, někdy se to hýbe a někdy se to nehýbe. Možná je to ten efekt počasí, hned to vyzkouším. Zapnout atmosférické efekty. Vyšší tady asi není, vysoké. Zobrazovat potvrzení ohledně diamantů. Jo, ty chci pořád. Povolit automatické přesunutí na lepší pozice, to vůbec, když jsme s klanem. A zbytek při starým. Atmosférické vlivy zapnutý, ale nehýbe se to nějak. Ono se to hýbe jak chce, když se dívám na to za jiný účty, tak to valí. Tak to si pěkně zapnu. Zpátky sluníčko všude, to si mě líbí víc. Tak jo, tady máme tu speciální budovu, teda třeba se fakt zapne, až vyprší. Vím, že ten efekt má, že tam se bude kroutit ta modrá mana. Ale jdu sbírat ty bombonky, ať vidíte vlastně, že ten efekt teďka i bude pracovat na té budově. Šup, plus dva. O, plus jedna navíc.
plus 3 plus 1, teďka jí se mě ten efekt teprve zapl, viděli jste. Znovu plus 2 plus 1, plus 1 plus 1. No, tak to je mnohem lepší. Takže mrknu na ty úkoly. Přijmi 5 nabídek od obchodu a jednu nabídku a předlož jednu nabídku k obchodu. Vyrob 3x obyčejné nástroje. Tak ty už bych mohl tady začít pomalu někde dělat. Ty budou rychle hotový, takže tržiště. Přijmout, co by se mě zrovna hodilo? Požadavek, drahokamy, kdo chce. Ty se mě zrovna hodijou, tak jich dám třeba 10, 100 tisíc. 10 tisíc za železo, za 4 tisíce, za 40 tisíc, dvakrát za 40 tisíc. A ještě to dám za mramor taky za 40 tisíc. To je nejlepší, takhle to dělám pořád. Tak, protože když máte tolik dolů, tak si to můžete pěkně dovolit. $12,000, dalších 40 000 a dalších 28 000, na to, že nejsou ještě ve vrcholném věku, tak slušný. Drahokamy vím, že na úkol nikdy potřeba nebyly, protože to by bylo nefér proti začátečníkům nebo prvním hráčům, který ty budovy ještě nemají, tak to můžu hned sklidit. Toho se nemusím bát. Dokončit. Svatosama, dobrý den, můj pane. 14 bonbonků jsme dostali. Děkuji mnohokrát. Získej 16 relikví. O, tak to je quest, který miluji. Ale ještě omrknu narychlo. Knihovnu, kde si šetřím kouzla. Tak to se hodí taky mít tady navíc, protože tam může být úkol, abych získal tady ty futonky, ty opary, vidění. A takhle si to získám okamžitě. A samozřejmě předchystat si tady tyto věci. Nože dobrá, skočím do těch lokací a pozbírám těch 14 relikví. Zkusím to sbírat tak, abych si otevřel něco pro sebe. Když moc curek nemám, 50 tisíc zedová by to je slabý. Tady můžu helpnout někomu, když jsem se překlikl. Kouzla si radši nechám. Můžu mít za úkol najít v truhle něco. Ještě jsem se na něj dopředu nedíval. Všichni ostatní už je mají jenom... Já si je vždycky nečtu, až se jenom potřebuju na něčem zastavit. Tady je to takový lehounky. Ale vidím, že už to stojí celkem dost, každý to kliknutí. Jo, už to není tak, jak to bývávalo v dobách, když nebyla potřeba mana, nebo ještě v předchozí době to bylo úplně... Tam bylo max tak 8 tisíc, 10 bylo hodně, když se tam objevilo, a tady 10, když je, tak je málo normálně, no tak teď je to dobrý, teď to vyšlo pěkně. Dostal jsem nějakou runu. Drahokamu mám ještě hafo, ale hedvábí už dochází. To bych chtěl něco načatýho, jo. Já to mám všechno poctivě na nule. No ale vidím, že tam navrchu mám lehký proti tady těm dole. OK, zkusím ty svitky. 5 000, to bylo hezký. 15 000, to bylo hodně podpásový, zas 3 000, dorovnávám těch 15, znovu 3 000, o, tak to už bylo moc pěkný. Hej, ale tady jsou vojáci, který bych mohl možná porazit. Zbytečný ztráty. 12, tak to zas udržuje v normálu. O, už to mám hotový. Další bonbonky. Vyřeš 12 střetů nebo nakup 12 vědomostních bodů. Fú. Já radši ty střety, protože chci novou lokaci už. Jinak bych to tak nedělal. Hustý, tak tady byly nepotřebné věci. 15 tisíc, páni, to bylo brutální. 15 tisíc kouzelného prachu. Ale já vidím, že to mám tady stovky tisíc.
Jo, tak to bude lehký a že to jsou 10 000, tak toho se nemusím vůbec bát, těch 16 000 vrcholných surek. Horší jsou ty střední, ty vždycky chybějou, to je nejhorší surovina. Takže svitky, ty si získám nějak. Cs. Tak tady jakový strom, jo, tak on asi chce dostat po, tyjo, 9 000. Hustý, kdo na něj bude platit víc? No já to s ním udělám trošku jinak. Ha. Dám tam lučišnice, aby ubírali. Ne, dám tam sami takhle. Kouzlo mám, to mi bude stačit jednou, tak teď uvidíte v tímhle tým bombonkovým díle, dost drsnej fight, jo, 9 000 versus 9 000. Jak se říká v Heroesech, Legion 1K versus Legion 9K, ještě to není vrchol, ještě to není desítková jednotka. Ale tady kých mám já víc, takže stromečku, já chodím víc jak ty, tak tě uběhám k smrti. Zkusím to udělat tak, aby se mi ani netkl. Je, už na něj dostřelím, no to já jsem chlípník, když to řeknu přímo, tak na něj. Ne, já jsem úplně vrah, zabiják, skilla. Yes. Chlípník je můj grunt, který ho popisuju v tým, v knížce, v kadibudce, jak si tam furt čte nějaký příběh, nějaký pohádky, vezme si sebou hrníček kafe, hrníček kaka. Vyjde ven z kadibudky a jde zpátky domů a samozřejmě si bere ještě papír, ale ten je v knížce a má tam svý zastání, nebudu ho prozrazovat. Bylo by to strašná škoda. Čarodějko, kam? Hej, chudák ani neví. Ty bych porazil, i kdybych tam bylo nekonečno. Ne, kdybych tam bylo milion třeba. Takže jde se běhat do kolečka s ním. On si myslí, že chytne. No, tak to si myslíš špatně. Tady, jaký na mě nedošáhne, je dobrý, že on nebouchá přes dva, když tam máte ty Valoriány, ty s tím kopím, tak ten by si došel sem a hned by mě ho dal. Takže vidím, že sem by neměl dojít, jo, ještě sem kaj dojde, ale sem už nedojde. A já na něj došmíknu, pic ho, no, a za chvíli mu začnu ubírat strašně moc. Pic ho, pic. Hej, tak když chce zaútočit, tak musí jít tam. Ona nedostřelí na něj z tohoto místa. Proč mě to radí úplně nejhůř, úplně nejhůř, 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 co může jít. Ono mě to radí, když až jdu sem nahoru. To mě mohlo poradit ještě líp, abych si stoupil před něj. Ale to už by bylo úplná inteligence ztracená. Hej, taková hloupá škaredá rada. On jak se dostane k tomu kameni, tak bude vyřízený. Snad ho to napadne. A fakt sem jde. No tak to jde na smrt. To mi stačí si stoupnout sem a už ho můžu prat. Za něj se ani nemusím bát. Dívejte, jak padá, jak švestka, jak hruška, jak strom, když je strouchnivělej a starý. Pic ho. A tady si dám vychutnávající kombo. Headshot úplně z blízky. Strome hlava. Švádzo, škoda, bylo to do těla. No, měl velký štěstí. Je v rizikové oblasti. Ta si ho dodělá klidně. Ani tam nebyla potřeba. Důležití jsou tady pašáci lučišníky, tak on půjde za semkaj tam, kde byl před chvílou ten nepřítel, nebo přítel. Dejte na lučišníka, na jakou dálku ho mám. 116. Jo, jak si stoupají do sebe, k sobě elitní borci. Kámo, tak já si stoupnu zas naproti tobě a vidíš, jak tebou pohrdám. Švác, sami kritikáli. Květinová kouzelnice. Pojď, dodělej ho. Yes, 37. 92%. 100% vítězství. Krása, můžem pokračovat v relikvích. Dobrý fight. Cítil jsem se chvíli jak v turnaji.
Tak ten nebyl zasloužený. Tady to nemá smysl. Tady by mě oni uběhali s těma, ale to nemám rád. A navíc kouzelnice jsou strašně borky velký. Nejlepší jsou ty lidský kouzelnici. To je tak hrozný zabíjet turnaj. To je úplně strašně brutální jednotka, to střílí úplně na obrovskou dálku. Všechny ty lidské jednotky jsou hnusný na toto. Ale my tady máme stromy naše za elfy a ty jsou úplně moc silný. Takže potřebuju si nakoupit svitky, vidím. Za Hedvábí. Je tady ještě nějakej. Tak to nenašetřím. Svitky. Ještě by to chtělo teda křišťál. A ono by to chtělo dokonce i Hedvábí klidně. Jenže to si koupím jenom za takové věci, to je drsný. A křišťál taky nekoupím za nějaký surky, který tak moc nepotřebuju, což jsou vrcholný. Šákra. Za něco jiného prosím, to jenom já musím vykupovat. No co, jde se dál fajtovat. Lokaci udělám později, stejně nemám ještě všecko, abych si mohl otevřít. Takže svitky už nejsou. Já už se těším hlavně na to, až budu mít ty úkoly za sebou. Hustý, tady je někdo v hodně vrcholným věku pokročilým, teďka i v poslední době. To je moc brutální doba, tam už jsou ne drahokamový suroviny, ale šestý bonusový sakrova. Ne, vlastně to jsou devátý. To je jak vám tady ty drahokamy, tak tam už mají mramor, ocel, prkna, enchantovaný křišťál, svitky, hedvábí, enchantovaný elixír, kouzelný prach, drahokamy enchantovaný. To já nemám ještě ani mramor enchantovaný a tady už mají vrcholný. Sakra, lákavá to drsná doba. Tady to mají taky brutální už. Tady jsou, myslím, první enchantovaný surky, tam se dostanu už za chvílu. Tady za 2 hodinky otevíračka. Tak jdu na drahokamy, to je pro mě free záležitost, jak říkám. Protože to mám hned vytěžený. Ale taky to mám furt v obchodě všechno utracený. To považuju za easy. I když to vypadá takhle, tak je to easy. A všechno ostatní je pak jenom těžší, a i ty žlutý, tam jsou surky, co nemám. To mám hned zpátky. Jo, a samozřejmě Hedvábí a takový by neměl být taky problém, kdybych sakra tu vedlejší surku měl. Hustý, že by tady byl další. 1000 versus 13 000. No, hohoho, tak to jo, to by mě zabili na jednu ranu, to nemůžu ani zkoušet. A to by mě zničili na dvě. Možná taky na jednu. Tyjo, dobrý rozdíl. Hotovo, hurá. Tak a tenhle ten díl pokračuje. 60 jednotek vycvičit, tak to mě udělá nějaký div, jestli je nemám vybraný. Třeba tenhle. Dokončit. To mi hodně pomohlo, moc krát díky, jo. On chtěl 60 kouzelnic. Doví, co bude chtít dělat, bez tak nějaké loupežný přepadení. To je dobře, že jsi tady, já, Estrella. Baronka dokonce. De Mendasí. Potřebuji tvoji pomoc. Vyrob 4x dřevěné figury. A sakra. Já mám dřevěný truhlí. 1, 2, 3, 4. Tak jo, tady tenhle ten díl bude končit. Protože to chvilku potrvá ty dřevěné figury. Tak ještě tady dozbírám nějaký to zlato a jdu na to losování přece, na to nejdůležitější. Tak. Šup, šup, to můžu, musím si dát pozor, abych neudělal nějaký úkol omylem. Každý už zná. Tady zadat výrobu.
Opět připomínám, stačí na nenumerické klávesnici klikat pod těma F-kama na čísla 1 až 4 v tomto případě a hned se vám to udělá. Tak jo, tady k tomu můžu udělat. Následovně, šup, tady gram, nemám surky, to budu mít hned vyřešený. Požehnání, to je věc, která mi skoro nikdy nedochází, ale teďka jsi, teď stagnujou dílny, protože jsou nachystaný na úkol, jak jinak, a nemůžu je vybrat, a to je pro mě cennější než to požehnání na 10%, počkat s týma dílnama na úkol teďka je. Šup. Teďka i teďkom, hned naklikat opět výrobu. Je to krása, to výrobí za den, za 9 hodin. Mám jich 24, 8, 160 tisíc mám tady za den. Drahokamu, jen to fikne. Tak. Ale budu muset udělat důležitou věc, budu muset udělat vojáky na pokračování. Tak, protože tady už je mám někde nachystaný, tady mám nachystaný psy, tady mám nachystaný lučišníky, takže to by na úkol mohlo stačit. Půjčíky ty si nechám bokem na maškarní záležitosti. Ho, a tady ta krásná budova, stanice. Události, to mám moc rád. Tak a jde se teda na to. Skvělé. Losováníčko. Tak. 4x zesilovač na 14 hodin. Prosím, ten chci získat. Ten chci získat místo všeho. Prosím, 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 přejte mě. 10% šance na získání, 5% jenom, 15% a ještě sladkosti jsou tam. Tady je 10 sladkostí, tady je 100 sladkostí, no, tak ty zesilovače chci víc jak sladkosti, prosím. Ty dvě věci, červená, modrá. O, dívejte na ty vlaječky, jak se pohnuly. Hustý, tady taková červená trůla, za 47. A je červená, a tady je zlatá. Tady dávají všechny dvě. Portálový bonus 10% a 100 sladkostí. Hodně skvělá věc. 150 sladkostí je ještě lepší věc. 10%, 10%. O, zesilovač na 5 hodin a jí. Ta je celkem, ta je levnější trošku a dává furt stejně, ale tady jsou drsné věci. 100 sladkostí, 150. 100 sladkostí. Prosím. Hustý, já jsem je fakt dostal. No, tak tohle se mně moc líbilo. Hustý, tady jsou 3 dokonce. 200 sladkostí. Zrovna tu nejhorší věc, tyjo. Tu jsem zrovna nechtěl. Já chci sladkosti, prosím, ne žádný mince. 100 sladkostí, já chci teda ty zesilovače, že jo, samozřejmě, 30% fialový epic, dostal jsem 15% zesilovač na půjčík, no tak ten je nějaký brutální, ale prosím ty zesilovače, sakra, 15% na ně, jo, ne, já jsem dostal pětkový, hej, přejte mě štěstí, když já všechno natáčím pro vás, všechny, já se tak snažím strašně moc, tak tady chci mít teďka i štěstí. Já jsem zásoboval třeba celý klan surovinama, jenom aby nahráli všichni body, aby ještě si nahráli body a aby ještě nám celému klanu nahráli body, aby jsme byli úplně nejlepší všichni. Já se fakt snažím, tak prosím štěstí, stůj při mě 10%, tady dokonce 15% modrá, puf to tam, hej, tak to jsem už nechtěl už vůbec na divy. Knížek mám habaděj, prosím, 15%, ale toto je dobrý, toto když dostanu těch 15%, tak je strašně skvělá věc.
tak teď nebudu riskovat tahle ta truhla 30%, ale padá to tam úplně. Ale je tam hodně sladkosti, co tady mám bez šance na to dosáhnout. Tady 10%, ale věci o ničem, tak prosím. Hej, zase nějaký mince, který jsou mi úplně k ničemu. Setová budova, hotová. Hostina a dává dokonce karnevalová sada dává dokonce runy, ty jsou skvělý. Skvělé. Hustý, tak teď musím udělat toto, abych se dostal na další. Tady je karnevalová sada, další budova setová. OK. Prosím, těch 200 sladkostí, štěstí. Hej, to dává furt mince, tak jak to mají nastavený. Jsem dostal skoro za všechno mince, to je úplně hrozný. Ani jednou ta 14. Tak, teď už nemám na nic skoro. Sladkosti, ať můžem pokračovat. Jež runa, pane bože, těch mám tak 1000 nejmíň. Kolik ty sladkosti mají šanci, že to padá skoro pořád. Normálně jsou zklamaný z toho, 50%, to je odporný, hnus odporný. Zase tady získám jenom trapnej set, který vůbec nechci, já chci tohle, aspoň 40x. Já to potřebuju na všechno, já se na to soustředím, podívejte na ty runy, jo, tak ta se tam ztratila, na to se ani nebudu dívat, to mě nezajímá vůbec. Kolik jsem dostal peněz, který mám dokonce i z VIP budov. 4, pak tady nějaká trapnost, jo, ale těch 15% je brutální, hahaha. A mám tady setovku. No, nic moc štěstí, vidím, že tady kupeně unlucky, ani jednou, musel jsem si to vyrobit vlastnoručně. To je cenější jak diamanty pro mě prostě. Ale mám tady na 5 hodin, ty mám svoje vlastně nějaký. Bože, ono mě to dá požehnání na 33% jenom. To je tam jak na schvál hozený. Jdeš minci, hej, tak slabý. Tady bych tuhle truhlu nedoporučuju losovat pro ty, který mají dobrý město a nepotřebují úlomky run, kterých si získávají v turnajích a jdeš mincují, protože mince máte hned. Ale oni se hodí, když fakt máte tíseň se zlatem a hrajete třeba bez zlatých budov. Pok je to strašně dobrá strategie. Tady jsou jenom časovače. Tohle je dobrý pro ty, kteří losují na časovače, i když je tam 50% těch zásob. Ale to bych losoval, ta se vyplatí. Na časovače a ta zelená, co k ní říct. Tady jsou ty časovače na 10%, to je dobrý. A pak je tam na 30% všecko. Ostatní. A nejsou to žádné ty speciální věci, jsou to jenom požehnání, jo? Nejsou to žádné budovy nebo kolekce nebo něco. To tady by byla asi nejlepší ta hnědá. Škoda, mohl jsem hodnotit ostatní truhličky, hej, ale taky unlucky, jo. Pěkně zlý, ještě že já hraju jenom s polovinou budov na lidi, tak se mě ty prachy budou hodit. Yes, a hned si to jdu užít, ty těžce vybrané bombonky. Tak, hned jsem dva mohl utratit. A skočím si ještě na mapu. Ať se ty peníze protočí, ať vidíte, že ty peníze mají menší trošku cenu jak jiné věci. Požehnání na 5 hodin. To mě až skoro líto na to použít. Tady mám na 2 hodiny. Jo, tak to bude akorát. Použiju ty slabší. Tady dám na hodinku. A ještě 6 těchto. Tak, 5 vteřin, 4 vteřiny, 3 vteřiny, 2 vteřiny, 1 vteřina. Hustý a jdu otevřít něco dalšího. Když jsem dostal ty prachy, tak ať je okamžitě využiju, že jo. Tady dám pomoc hráčovi hned.
Jo, vlastně teď už truhličky můžu sbírat, protože úkol bude až později. 2,5 tisíc dřeva, tak to bylo hezký. Tak, další truhlička. 2,5 tisíce vábí, to teď potřebuji nejvíc. A snažím se najít něco lehkého na otevření. Něco žlutého, ať je to co nejrychleji, ale ty žlutý už tady vlastně asi nemám. Tak si tady udělám další hedvábko. Šup. A 5,7 milionů je pryč. Ale dostal jsem krásně kovadlinky, vidíte, mám je hned plný, ani jsem ty kladívka nepotřeboval. A ještě jsem dostal strašně moc many, kterou teďka i vlastně taky moc nepoužívám, tak si tady kupuju takhle chodník, je to dobrý, to je jako i mini bonusek, když máte všecko hotový a dostáváte tu manu, tak si můžete vylepšovat ten bonusek, co tím chci říct, ono se to, nemusíte si ho stavět do té doby, dokud vlastně nemáte tu manu pak zbytečnou, pak se vyplatí teprve stavět ten chodník, už to tam vypadá hezky, královsky. Proto doporučuju s tím chodníkem třeba chviličku počkat, nedělat tam všechno hned, abyste utratili všechno třeba manu, když potřebujete, ale fakt až děláte nějaké věci tady nebo ve výzkumech, nebo když nemáte ve výzkumech potřeba, tak když nepotřebujete ve výzkumu, tak se hodí. Jo, a teď k tým půjčikům ten bonus nakonec ještě k tomu losování, ať si spravíme trošku chuť a náladu, protože tady ty bonbonky, na ty se budu speciálně zaměřovat a udělám si na ně speciálně prozra nějakou taktiku svoju, hehehe, do večera, protože mám na to ještě 23 hodin, tak si jich vylosuju co nejvíc. Štěstí mě musí aspoň trošku přát. Udělám nějaký dobrý skutek a třeba si mě to vrátí. Dobrý skutky jsem dělal včera, tak to samotný štěstí, vesmír, Bůh nebo kdo chcete, počítá na každý den zvlášť, ať to řeknu fér. Jo, doufám, že je stejně dobrý, jak my lidé, který se taky snažíme, ať je to vesmír nebo Bůh nebo kdokoliv jiný. Doufám, že je stejně dobrý, jak my, jak se my snažíme, jinak jestli nic nedělám, tak je trapák. Tím chci říct, ať máme my všichni štěstí, protože znám hráče z fóra, kde někteří měli fakt takovou smůlu, že si 20krát nevylosovali tu věc, kterou chcou, a i když měli těch procent strašně moc, já jsem to taky zažil. Já myslím, 22krát jsem losoval o něco, co jsem chtěl. To byl tenkrát jeden set, chyběla mě poslední setová budova. Našetřil jsem si na to úplně všecko, měl jsem úplně asi 1600 nebo přes 2000 bodů, tady takových. A prostě jsem si to nevylosoval, jo. Mohl jsem dělat, co chci, mohl jsem dělat i doma stojky. Pak jsem se kvůli tomu málem rozbrečel, protože utratit všechny body za věc, kterou chcete, která vám nepadne, je škaredý. Prosím, Elverane, prosím, Elverane, jestli se dívá někdo na tyhle videa, tak navrhnite, nebo jestli někdo z Německa rozumí, nám Elveranovcům navrhnite, že když si vylosujeme něco pětkrát vedle, což je hodně, nebo desetkrát, tak dostaneme nějakou věcičku, že na to klikneme a vybereme si to hned, tu věc, protože na ty setové věci je to strašně důležitý. Kolik hráčů dělá třeba 8 setů, nebo kolik bylo v té zimní soutěži, vylosujou všech 7, pak si našetřují 2000 bodů na to a prostě to nezískají. Všichni nemají 100 tisíc nebo 10 tisíc korun na to, aby to tam naházeli jak závisláci do automatu, aby si vylosovali jednu tu věc, toho se pak musíme vzdát a to je škaredý. Elverane, udělej nám, když štěstí nepomáhá ze zhora, tak nám ho udělej ty přímo, prosím. To si přejeme my všichni hráči celého světa Elveranu, že když uděláme 5 nebo 10 promachů na tu věc, protože je logicky, že všichni chcou hlavně losovat to, protože je to tam na vrchu, tak si ho budeme moct tou hvězdičkou takhle skliknout a koupit. Ať je to 5 nebo 10, to je furt lepší jak 0. A pak si budeme moct získat třeba ten set. Já bych byl za to taky šťastný. Prosím, to je naše přání. A teď k tým půjčíkům. Chci k ním říct jen to, jsou to osadníci a budou tomu rozumět hlavně jenom ti, kteří jsou v době půjčíku a mohli by i ti, kteří dělají jiný osadníky. Má se to za to, že tahle ta věc, portál, tady se to jmenuje Jarní hájek, ale je to portál jak každý
jiný od doby trpaslíku až do posledních, do nejnovějších. A tady ten portál vlastně potřebuje, na ten portál musí být napojený tady tyma kanálkama tyhle budovy vlastně. Když to takhle odpojím, tak vidíte, zčervená mě ta budova. Tak to zpátky vrátím a mám ji zelenou. A tady u těch půjčíků stačí, protože tady máte vlastně jenom tři věci. Protože když zasadíte ty pola, to hnojivo se používá jenom na sadbu tady těch polí, tady těchto, jak tam jsou jabka, dýně a tak, takže to se pak nepoužívá. Tak vám bohatě stačí tři budovy úplně expert vylepšený na čtyřce. Mně stačí já i tady toto, protože mám kupu požehnání. Kde si vlastně, a mi stačí i tři budovy, kde si vyrábíte jednotlivě ty tři surky, protože vidíte, že sklízer to je trošku náročný, polí potřebujete mnohem víc jak tohoto, tak stačí o 3 až 6. A ostatní můžete mít na jedničce, což nic nestojí, můžete se podívat. Tady, dívejte, pole stojí to hnojivo a semínka a tohle to stojí jenom peníze prostě a kovadlinky, nic to nestojí. Aby to fungovalo, musí to být napojený kanálkem, ne tady tou cestou, to tam mám jenom pro okrasu. Ale má to ten efekt, že to pole zase, když máte, tak to pole musí být napojený na tu farmu, aby vám fungovalo. A ta farma nemusí být napojená tady na tenhle ten dílek. Takže v tým je to skvělý. A stačí tu budovu takhle tam dát, když bych ji teď smazal, tak ty pole přestanou vlastně fungovat. Názornou ukázku vám nemůžu ukázat, protože bych musel pohnout s něčím tak, aby se to nedotýkalo toho pole tam. S tímhle bych mohl pohnout, když bych to tady dobře přesměroval, ať to vidíte narychlo, to se nic nestane snad. Jo, všechno zůstane při starý, musím totiž tady sundat ten chodník dokonce, vidíte. Hned jsem přišel o 8000 bodů, ale to se hned vrátí. Tak a dívejte, ať vidíte, o čem je přímo ta řeč. Sundám, nefunguje, jo? Nefunguje, nemám k tomu žádný chodník, vidíte, že to nefunguje, že je to aj červený, aj ta osadnická věc tam má být. A tady to chce jenom budovu, takže dám ju zpátky, budova dál nefunguje, toto tady mám. Tak jenom na okrasu budova nefunguje, ale podle mě fungujou. Co tím chci říct, každý to už víte, co jste v osadnicích a je to dobrý zapamatovat si i pro začátečníky. Hej, tady je to strašně krásné to místečko, podívejte na to. Ale tam taky, protože tady se bude zvětšovat portál. Co tím chci říct, že když chcete mít hodně polí, protože potřebujete tyhle ty 3 až 6, nebo jenom 4, stačí jich málo. Tak tady, kdybyste měli všechno tohle otevřené, tak všude si dáte takhle z pole, ještě víc. Nastrkáte tam takhle z ty farmy, aby se to dotýkalo co nejvíc polí, jak tady se ta farma dotýká, tady tohoto, tohoto, tahle se dotýká téhleté, no prostě vypomáhají si. Ani tuhle bych tam nemusel mít dokonce, ale podle mě tam nevejde, protože zabírá 4x4 a tohle 3x3, tak se tam musí nějak naskládat a stačí vám prostě, můžete využívat těch farem na spojování vlastně těch polí, ať jsou kde jsou, dokonce jsem zjistil, teďka i tady nemáme místo a musel bych to strašně složitě přesouvat, abych vám to ukázal, že když bych si to tady otevřel, což nemám vůbec volný, kdybych si to tady otevřel a tady a hodil tam tuhle samotnou farmu někam semka a hodil k ní pole, tak farma nebude fungovat, ale pole mě bude prostě vydělávat tady tu surku, jak tam svítí, tak mě bude vydělávat furt, můžete to mít kdekoliv vlastně, spolu takhle z kolekce dvou. Takže když máte někdo místo, tak si to hodíte třeba semka do rohu, je to podobná strategie, jak u vlastně Egypťanů, jak u Amuni. Vy, co máte Amuni, tak moc dobře víte, co jsem teďka i řekl a víte, že to je brutální strategie na půjčíky. Nejlepší
ze všech. Nemusíte to mít totiž napojený. Víte, že ten kanálek mám jenom tady. Klidně bych mohl mít jenom jeden takhle k tomu a druhý by mohl být jenom jeden takhle k tomu napojený. Úplně kratinký, jo. Nemusel bych ho tam mít skoro vůbec. Ono tady vypadá hezky, to samotný. Takže říkám, nemusíte mít na pole napojený, teda nemusíte mít na farmy napojenou cestu, aby vám fungovalo pole. Je to strašně dobrá taktika, která šetří místem. Protože vidíte, já tady tím nehnu. Musel bych tady s těma budovama všema pohnout takhle o jedno. S polem pohnout taky o jedno. S tímhle polem pohnout o jedno, se vším pohnout o jedno, abych sem kaj natáhl nějaký chodník, aby mě tady ta jedna budova fungovala. Kdybych chtěla, aby mě fungovala tahle ta budova, tak to bylo úplně nemožný. To bych musel nějaký pole smazat normálně. Takže vidíte, šetří to hezky místečko, tahle ta skvělá taktika, která má cenu určitě svou taky. Možná i cenu diamantovou, když to takhle řeknu elveranovsky. Rozhodně větší, jak některý ty truhle, jak některý ty mince, který dávají jenom 50 ubohých procent. Jo? A když to teďka i vykliknu, jo, tak to, co jsem získal, tak mám tady k jednu. A mám plný sklad, který za chvíli utratím tady za si krásný drahokami. Toť vše z tohoto nádherného dílu a o těch půjčíkách řeknu mnohem víc v díle o půjčících samozřejmě. Takže užijte si soutěž. Doufám, že budete mít větší štěstí jak já, ale pár mě tam nějaký bombonky, tak aspoň ty body se pohly dopředu a ty zesilovače si získám ještě do večera a určitě tam budou ještě jednou, takže do nich půjdu naplno. Důležité je, že jsem získal i nějaký bombonky a dostal jsem i bonus na té mapě vpřed, protože viděli jste, že za 34 bombonků tam získat třeba 100 nebo 200 je obrovitánský rozdíl a uděláte s tím strašně moc. Takže skvělý a bombonku mějte co nejvíc, protože ta v poslední budova bude asi drahá a pro vás Elverane, please create tu budovu, kterou jsem říkal, ani nevím, jak to říct teďka i anglicky. A německy už vůbec ne. Takže prosím, Elvera, neudělejte nám tam tu věcičku, že když 10krát tady kmysnem hlavní cenu, nebo 5krát, tak se nám tam třeba uvidí taková zlatá hvězdička. Tady budete mít napsanou informaci u ní, nebo to tam nějak uznámíte tady v tímhle tým trumpetce. A když na tu hvězdičku kliknu, tak získám tady ten zesilovač, nebo tu budovu, nebo tu věc, co tam bude, když to bude setový, tak je to strašně důležitý. Ale jenom po 5 nebo 10 promáscích. Klidně po 5 nebo 10 promáscích na ten jeden den zrovna. Nemusí se to sčítat, že jeden den se o to snažím a druhý, že bych si to šetřil do druhého dne třeba. Jo, to takhle nemusí být. Můžete to udělat trošku těžší a jenom v ten den. Losuju si třeba o tu setovou věc, vylosuju si to 5krát za den nebo 7krát, nepadne mě, tak si to koupím. Takhle by to bylo třeba lehký, ale můžete to udělat taky lehký, bude to jenom příjemnější, si myslím. Stejně si tam budeme losovat nějaký všelijaký tady věci, který chcem, nechcem, který se vždycky teda hodí, jo, všechno se hodí do města, ale prostě který chcem, nechcem, může to být lepší. A takhle si budeme moct aspoň vybrat tady to hlavní. Takže udělejte tu hru hezčí pro nás, prosím. Aspoň to tam přidejte, ať si tu můžeme nějak získat, protože někdy to fakt získat skoro nejde. Takže se mějte krásně u tohoto obilného dílu bomboncích o začátku téhle soutěži a samozřejmě ještě o tým bonusu nakonec v těch osadnicích. Mějte se hezky a zdarec! Cech Fairy Tail a CZSK Wikipedie.